Zdravím všechny své fanoušky, kteří na mě koukají. Já jsem Magrek TV a já vás vítám u prvního videa z Minecraftu a je tu se mnou společně brácha. Čau. A, Teďka není první video. ale je. Na tomhle kanál? Jo, úplně první video na tenhle kanál. Dneska jsem se vrátil ze Švédska a dneska to tady bude... One in the Cove. Já nevím, jak se jmenuje. A možná se budeme střídat. Hraju to na 1.8.3. Budem. Nevím. Hop. Players 13, 16, tak to beru. Ne. Ty jo, toho máme dneska. Hop. A boom. Kolik jich máme? 3 TNTčka, tak to si necháme. Kolik jich má... Nevím, mě to nezajímá. 0. Jo, tak na to kašlem, protože už jdeme hrát. Já si vypnu tu hudbu. Music and sound. Music. Layers. Blocks, tak. Done, back to game. Co? Můžu já hrát ovce? Počkat. Tyžen. Budeme hrát já Done. No, nevím. Já umím strašně dobře. Včera jsem je hrál a vyhrávali jsme furt. A bum! Sakra. Ani jedna prohra. Tak to je hodně blbý. Au! Hacker! Ne! Ach jo. To střídat? Nevím. Ať ti to dám podat natáčení. Hej, to tady už nebudu. Tam jsi byl ty. Bum! Já jsem ho málem trefil. Ty jsi poslední. Ach jo. Kde jsi ty? Tam nejsem. Jsi měl jeden kill. Ne, nedal. 0 killů. Jasně. Po milionkrát jsem umřel. Jasně. Typneš. Tak pro nic. Tak tahle hra byla trochu víc nepovedená. Ani jeden kill, ty kráso. Ani jeden. Ach jo. Já se omlouvám. To se mi tady občas dělá. Já se kouknu, jestli se mi nahrává zvuk. Basan, jo, nahrává. Super. Jak dlouho to bude? No tak 15 minut. Nestačí. To je bohatě. Tak. Divákům to taky stačí. Divákům to taky stačí. Já dneska uteknu. Já možná. Co? Já taky. Ale já tam byl víš jednou. Zatím. Tak. A dneska tam budu podruhé. Nabijeme si Kolik melouny. máš melónů? Milion. Uka. Teďka už jenom 76. Kolik jsi měl? 77. Hej kámo, to jsou tady hexy tady. Za každý den máš jiný? Všechny? Tak bum. Za každý den máš všechny? Cípni! Hej, já trefím toho zombíka. Já se neumím trefit ani co. Tak pro nic. Tak, jdeme. Ještě jednou zemřu. Další hra. Já zadám Mineplex. Tak. Ten music bych si mohl dát trochu víc. Tak, tohle bude trochu povedená hra. Už máme jeden kill. Poslední. Bum. Ach jo. Jupi. Ne.
Jsem umřel 6krát. Jo, ale zabil jsem ho. Ne. Ne, to není fér. Ty jsi měl jeden klánek. Hej kámo, ale to... Ale to je hacker. To jako nejde, ty jsi ho zabil. Že jo? Tak. Že jsi ho zabil. Hop, Že jsi ho zabil. tamhle. Jo, já jsem ho ani killnout tohle nechtěl. Ne. Super. Můžu? Neotravuj s tím teďka, Míšo. A ty jsi mi říkal, že se budeme tříkat. Ne. Ty říkal, že se budeme... Možná jsem říkal. Hop. Bum. Já tady něco... Do prd! Já se omlouvám, ale... Ježišmarja, jsem jeli to. Jupi, jeli to. Největší jeli toho houby. Tak teďka teda půjdeme na něco jiného, když jsme se teda pojeli z tohohle. Půjdeme na Dragons. Já mám Dragon Sleep. A jak jste si mohli všimnout, tak natáčím přes Hyperka. No, Nevšimli si, no. takže asi jo. Já, Tak, jaká je tohle mapa? to si láma. Quart, to neznám. Quart. No, úplně. Ne, to je... Ty krása, to byl Kid, omlouvám se. Voyage? Co to je Voyage? Voyage, dobře, nějaká Co to divná. je za mapa? Já neznám. Já nevím už. Co to je za kit? Co? Co to je za kit? Co? Ten kit, co máš? Quart. Covart. Covart. Ne, Já. Covart. Ha? Covart. Jestli slyšíte moji ségru, tak já se za ní omlouvám. Jupi, slyší. No, tak. Nechci se mě pustit. Tady. Zkusíme nějak vylízt tamhle nahoru. Jsem chtěl dát Optician, Music and Song, tady muzik. Teď to si dáme na 30 a jdeme hrát. Láďo. Nevím. Fuck. Lagy. Ani se nedivte. Víš, já na počítači jsem What the fuck? Wow. Oh. Lidi, Já tak jsem tohle vyšla jsou na lagy jak počítači na svině. A ne. A je to... No, tak nic. Je to tu. Dragons. Tak teďka se budeme koukat na ty hráče. Ten tady je. Vlastně vy ne, tak já dám střih a uvidíme se u další hry. Čekejte. Tak jo, a teďka budeme teda na Mixed Arcade. To je Mixed Arcade. To je taky mapa. Teda to je taky mapa, to je nějaká ta minihra. Ne, minihra, žádná minihra. To jsou jakoby zmixované hry. 32 paintballs. A co je tady to za hru? Ne, Runner. Jo, to umím. Docela lehký, ale... Já hrát paintball. Ne, až po videu. Tak. Dáme si do ruky nic. No, tak nic. Tak. No, ne. Tady se podkopává. Vaša. Yes, cigán. Lagy, jak svině. Lidi, pomoc. Ne. Tak jo, jsme poslední. Vaša. Hop. A Pedro, ta gamer s Jirkou tohle vyhráli. Oni nespadli ani jednu kostičku. No tak určitě. No vážně. Hop. Oh my gosh. Když se kouknete na Jirku krále. Hop. Oh. Fuck. Já ho zabiju toho Moc Ricky.
Fuck you. Rikiki. Rikiki. Au. Tak, teďka tady máme... Ne, tady ne. Super paintball. Tak si dáme Co červený. máte? Super paintball. A já budu červený. Pojď sem. Skeleto. Shotgun, jo. Shotgun, já jsem tam čet. Chceš to být tvoje šachy. Jakýmu? Chceš to by jsem utratil. To máš speed, víš to, speed. Speed. Tak jo, po tyhle minihře to teda ukončíme. A pustíš mě. Nepustím. Jo. Kdo to řek? Jsi říkal, že skončí video. To si nadělaj dokolat. S tebou střílet nechci. Až. Červený jsou strašný. Živ se. Chce se mi. Pojďte lidi, tohle vyhrajem. Jak vidí vás jemný. Hodně. A jste mrtví. Ale vy jste nahromadě. Není tady někde nějaký červený? Že bych ho oživil? Tak to byl reflex jak svině. Yes, je to tam. 2 trily. Vyhrál jsem s MC Ricky. Ha? My jsme nether. Co ty tam? Co je teďka za hru? Dragons do prkeňo hrady. Ne, nemůžeš. Hej, jak to, že je nás tady 17, 16? To je divný, hekři. Tady jich dej být ještě 2. Tady já jsem malej. Aha, ultra. Sorry. Hele, MC Ricky. Andy. Co? Já se omlouvám, ale dám střih, protože mě tady ruší segra. No a my hrajeme. No, já jsem to předtím vyhrál. To je super. Tak, omlouvám se za mamku i za segru. Ale budeme pořád natáčet. Skok, jak dlouho natočíme. Tak jo. Tak já se s vámi loučím. Nezapomeňte dát like, po případě odběr, jestli se vám líbilo, dejte dislike. Já se s vámi loučím a čau.